Takže vítejte u dnešního dílu naší první dementní partičky z Lanškrouna a přivítáme na pódium naše herce a jako první přijde Andy. Anet, Zoe a Selena. A jako první budeme hrát seznamku a poprosíme, aby jeden odešel za dveře. A tím jedním bude naše Selena. Takže zahradník od Karla Gota. Jako Anet. Jako Andy bude jako mravenec. A ty budeš jako hlídač krav. A poprosíme naši Selenu. Kde pak ty ptáč, chodíš? Ahoj. Ahoj. Teď zrovna nemůžu, počkej. Jdi. Dobrý. Učíš školce? Ne. Potom jdi tam. Dobrý. Venčíš psy? Ne. Tak rád vypadáte tak psy. Asi trochu mentolko. Ahoj. Jak se máš? Jo, co děláš? Hledám? Ale ty jsi před mě ty. Ty jsi takovej ten s tím detektorem, že? Já nevím, jak se to jmenuje. Já mám okno. Já nevím. Čau. Čau. Co děláš? Nemůžu se vybavovat, je hodně. A ten tě platí jako za to, že tady ochmazáváš kytku. Taky. Jsem nějaká sexuální uchylka na kytky? Skoro. Aha. No to jsem se dozvěděla věcí. Víš, co voda? To budeš... Má ráda cukr. A šťávu. A ráda se pere s ostatníma druhama. A ráda se popadáka. A furt mě požíráme jahody. Ale Požíráme jahody, obývám. a kde pak je ptáčku? To nevím. Rušíš. Jo, co to prostě děláš? No pracuju. To je divná práce, nějakým... Počkej, utíkáme. Baba, pomozej. Už to ne? To je hlídačka. Čeho? Psu? Ne. Jo? Tak, prvního uhádlého může sice do moderátorovi. Jo? Ahoj. Ne. To je těžký. Mám inteligenci až moc. No tvojí taky, jo. To už jsme dvě, no. Ale sílu má. Jo, co teda? Mravenec! Jo. Máme druhýho uhádlýho. Výborně. A tím může jít moderátorovi. A nebo kam chce, to je jedno. To jste napíkají. Jo, Ozlý má rád slavíky. No, Slavíky. Mají doma hodně. Odkud abych se starala. Jestli není šucha, okna. A ty děláš pole? Můžeš tam? Proč? Můžeš se znovu, jo. A jo. Tak co pan Radecko, jak se stáváš u moje květinky? Dobře. A co slavíky? Už stávne hlásno, víš, ukáž mi to. Co ten mravenec tady, sej mi to, že?
To je za špínu tady, s kým se to bavíš? Nedá zase, kdyby viděl bravíčko, jak se spletala na pláži. Chceš mít baráka? Ne. Tak se s ní nebav a uvízej mi peněny. Kde pak chceš táčku, nic domáš. Nebudeš náhodou zahradník? Má rád slavíky. Je to poškrovej starý dědek. Kalík a kapto. Ano! Ale první uhádlou hru, poprosím partičku, aby si šla zpátky se mnou. A jako moderátor nám tady zprává naše. Ahoj, tak teď mám být moderátora a zahrajem si příběh. Tak jo, jako téma dostanete zajíc běží v lese a potká lišku. A máme tam nového účinkujícího Justina. Můžete začít, hra se začíná teď. Jo. Tak já dobře. Zajíc běžel v lese a potká lišku, která smrděla a neměla si nohy. Tečka. Tak se zajíc rozhodl, že jí je blíže. Tečka. Tomu to chutnalo. Tečka. Jak svině. Tečka. No. Chutnalo to po jahodách. Tečka. Když teček tam dávat nemusíte, jo? Tečka. Aby jsme si rozuměli. Velká jahoda. Tečka. Kája Gotová tečka. Rozpouštěla se na těch starých zubech. Tečka. Trošku odbíháte od tématu, hej. Zajícovi smrdilo z pusy. Tečka. Královi Gotovi. Tečka. Jaká škoda. Tečka. Kája se naštval, rozpává zajícovi tečka. Ale když to bude rozplatná, takže to to bylo smradu, ale já jí tečka. Kája by uletěli slavíci. Tečka. Já si myslím, že to stačí. Tečka. Ano. A teď mám koho? Jako dalšího uvaděče? Tak jako další uvaděčem přijde Liška. Tak, vrací se Zoe a teď budeme hrát party. Poprosím Selenu za dveře. To už bylo. Tak Andy! To nevadí. Tak, Nevadí. pyšná princezna. Mivča, princezna se zlatou hvězdou na čele. A Andy. Růženka. Prosím! Seleno, aby se vrátila zpět. A stejně mám hezký šaty než vy. Tak se obuvaš, že mě zdravím mé paláci. Ne, já až moc namyšlenej, ne? Ježiš, prosím pěkně paní, a ne nějaký. Je paní. Pojď no. To naše dávočko. Čau. Ahoj. Máš divný předmět na hlavu, na čele. To není předmět. To mi spadlo z nebe. Princezna se zlatou hvězdou. Ano! A na čem? Ahoj. Co? Na čem? Na čele. Ano! Co čumíš, krávo? Ježiši, to je namyšlená to. Jo. Až moc. Máš problém? Jo. To mi někoho připomíná. Nemám se s ním. Náložová. Asi má mensky, no. Co to jsou mensky? To mě Ježiš, ty jsi naš. Co děláš? Co asi se týká? Spím. S tebou se nikdo nebaví. Co to?
Šipková růženka. Ano! To je lepší nakonec. Myšlená pipko. Teďka se tu mě nevidět. Proč myslíš, že byl růžovou? Protože jsem moc pyšná na to, abych musela učit. A je sexy. Ano. Aha. A odkud jako seš? Z království. Z království. Za 7 horami a za 7 řekami. Ty království nějakých kráv, co? Taky tam máme krávy. No. Pak jsem se. Tak to bude těžký. Bude to mi takhle čudně, nebo se na něco budeš ptát? Jo, budu tak očivně, představ si. Jakou máš vůbec barvu hlasu? To je tak různě, ale spíš bondatou. Nejsi ty zlatovláska? To je ta píča z vedlejšího království, to určitě nejsem. Která mi se tady přijde. Vedlejšího království? Napadá mě jenom někdo jedinej. Sofie. A to je kdo? To je to na Facebooku. Ne, já jsem to vyhrála vůbec. Je tady Pedro. Bože. To já nevím. Radši něco vaše veličenstvo? Pořádně si klepni. Pořádně. Na obě nohy. A teď mi polit nohu. Děkuji. Dám si. Čaj. Čaj. Nohu. Budeš na pranýř. Nejsi to nějak moc pyšná princezna? Hurá. A tímto se chceme rozloučit. Se Severou. Se Zoe. S Andy. Kurva, ještě Justin tam není. Justinem. Andy. A já se s váma loučím.